vy pan Drábek? Ano. Tak jak se vede, pane Drábek? Tak, dovedl bych si to představit i o chlub lepší, pane doktore. To jsem rád, že vás neopouští humor. Však já v té vaší anamnéze tady jsem nikde nečet, že byste byl kdy v minulosti potřeboval pomoc psychiatra. Tady nic takového není. Já taky nechápu, proč mě k vám poslali. No. Pan kolega z chirurgie vás za mnou poslal, abychom si tak nějak v klidu, přátelsky spolu pokecali. A věřte mi, že v takových případech, jako je ten váš, je to běžná praxe. To jako, jestli jsem si při tom pádu taky neporouchal něco tady vevnitř, že jo? Tak. Podívejte se, ono je vždycky lepší si o věci tak nějak v klidu popovídat. No, pardon. Ještě mám. Než si hned sát na život, chlape, sakra, jo, pamatujte se, ale, no. Teď já si přece nechci sát na život. Měsíc v gipsu vydrží přece každý. Nebo ne? No, vy jste byl přece pár hodin bez vědomí, ne? A pak je ovšem možné, že si prostě nepamatujete, co bezprostředně předcházelo vašemu úrazu. Co jako přesně myslíte tím bezprostředně, pane doktore? Vy jste přece byl ve svém bytě sám, úplně sám. Předpokládám, ve stavu hluboké deprese. Ne. No a to všechno dohromady mohlo vést, jak se říká lidově, k suicidálnímu pokusu. Chcete-li sebevražednému, ne? Hm? Že mám pravdu? Jo, tak! Tak to ne, to bylo úplně jinak. Za to může Karel. Karel? Teda, vlastně oba Karlové. Oba Karlové. No, já jsem z toho okna vyskočil tak trochu jako ve snu. Aha, tak já vám to asi budu muset vysvětlit trochu jasněji. Všechno to začalo takovou pitomou sázkou. Tak, zdravím. My jsme s klukama plánovali takovej fantastický vandr po Číně. No a před 14 dny jsme dostali víza, tak jsme to šli trochu oslavit k Černý kočce. Koukali jsme po ženských, no a mě tam padla do oka taková jedna, ale moc pěkná. A nějak vám to tak přišlo, že si mě všimla taky. Slečno, prosím vás, jaký máte cigarety? Pardon, slečno, mohl bych vás pozvat na skleničku? Proč ne? Červený nebo bílý? Koněk. Koněk. Slečno, dvakrát koněk. Jaký si budete přát? Ten je nejlepší. Já jsem Roman. Dana. Těší mě. Posadíme se. A to vy děláte často? Co máte na mysli? No, často zvete dámy na skleničku, jen tak. No jo, denně. Jo. Ne, jenom výjimečně. Aha. Vyšel nám s klukama takový plán, pojedeme na měsíc do Číny. Děkuju. Do Číny, co tam? Výprava za poznání. No tak, na poznání. To je zajímavý. A to podnikáte takový výpravy často? Loni jsme byli třeba v Peru. V Peru? Mm. Vám závidím.
Vždycky s klukama celý rok šetříme na cestu. A pak se tam protloukáme jen tak, jak se dá, na vlastní pěst. To je hezký. To já trávím dovolenou s přesným programem a s přísnou ochrankou. A kdo vás ochraňuje? Manžel. Vy bydlíte tady někde? Máme vilu. Ve Sluneční. A velkou zahradu. Doďa s Leonem můžou být celý den venku. Aha. Ale když se jim chvilku nevěnuju, hned mi to dají najevo. Já je zbožňuju. No jo, děti. To je pěkný. Ale Doďa s Leonem jsou naši psi. Denně s nima chodím na dlouhý procházky. A každou sobotu na štěpnický cvičák. Jo? No tak to bychom se tam mohli potkat. Vy máte taky psa? No jasně. Velkýho? No jasně. Jo. U těch malých má člověk strach, aby je nezašláp, že jo? Já budu muset jít. Kamarádka už je netrpělivá. To je škoda. A v kolik tak býváte na tom cvičáku? Skoro celý odpoledne. Jo, díky. Jo, pardon, můžu? Prosím. Jo. No tak, to bychom se mohli vidět v sobotu, ne? Tak fajn. Mm, tak, naschle, těším na mě. Pardon. Prosím, dámy, naschle. Je. Tak co, dala ti aspoň telefon? No tak, telefon jsem nedostal, ale mám naději. Ježiš. No, tak z toho nic nebude. O co? Co jako, co? Ty se chceš sázet? Ne, počkej. Basu šampáně, ha? No, dobře. Já basu šampaňskýho, když prohraju. Ale když vyhraju, vy mě úplně novej spacák do Číny, ale pořádnej. Dobře. Ale musíš ji dostat. Na tvrdo. Jo. A do týdne? Stačí do 10 dnů. Co? 10 dnů, teď jde o spacák, ne? Do týdne. Tak co? Platí. Já se těším. Tak platí. Tak jo. Haló? Prosím, psí útulek Amina. To jsi ty, Dášo? Ano. Ahoj, tady Roman. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, já mám takový menší problém. Tak povídej. Já bych potřeboval psa. Hele, to je ale fakt velký pes. Já orangutana nechci, chci psa. To je ale fena, ta doga. No to je dobře, já si poslední dobou s ženskýma dost rozumím. Karle! Počkej, ona se jmenuje Karel. Vždycky, když nám přivedou nějakýho pejska, tak zkoušíme na ně různý jména. A na který to jméno slyší, tak takový potom dostane. Takže tahle ta fena slyšela na jméno Karel, takže se jmenuje Karel. Ale musíš jí pořádně krmit. No jo, vidíš, co to vlastně žere? Granule, konzervy, a nebo bys jí musel vařit. No, tak to ne. Ne, to by dlouho nevydržela, ne. Prosím tě, tak mi to tady podepiš. Tak. Tak. A tady máš od nás pozornost podniku. Zkusí to připnout. Díky. A neboj se. Neboj se. A podrbej jí za ušima, to má ráda. No vidíš, bere tě. Tak hodně štěstí do nového života. Dík. Není to blbý jméno pro fen?
Karle, pojď, bude vašta. No, počkej. No, tu máš, tady máš papáničku. No, počkej. Hezky reaguješ. No, vidíš. Tak, počkej, no tak snad ti to tam můžu aspoň vysypat, ne? Počkej. No to není špatný. Si možná nechám. Já to mám paši. Tu máš. No, jsou tam nějaký kosti. Co vám to tam do toho mělo? Nech si něco na potom. Budeš mi hlát, já tě varuju. Hezky papry. Tak. Co tady děláš? Běž si ke svým, máš tam papu. To už to snědlá. No pozdrav pánu. No na tohle mi moc nekoukej, to je moje. Z toho ti nedám ani kousek. Co? No to vlastně koukáš. Pivečko? Pivečko ne. Nebudu tě hned od začátku kazit. No dobře, dám ti kousek rohlíku. No vidíš? No. Se salámkem? Co? No. No počkej, ten rohlíček taky. Salámek ti upad. No. Budem kamarádi, viď? Ty mi splníš přání, já tě taky splním, co ti na očích uvidím, to máš, to je tvoje. Půjdeme na procházku. Za paníčkou. Tak, jdeme na procházku. Pojď, Karle. Pojď. No, díkej. Počkej! Karle! Zaparkovat už tady, víš? Nemůžem paničce ukázat, jaký máme vozidlo. Budeš hodnej pejsek, viď? Počkej na mě. Pozor na hlavičku. Počkej, Karle! Karle! Ahoj! Koušata, ahoj! Tak tohle je ten váš drobeček, jo? No, to je hol. Tak tohle z toho, to je můj Karel. Karel? No, Karel. On se jmenuje Karel? To je dobrý. Blbý jméno pro psa, co? Ne, dobrý. Utrk se mi hned u auta, já nevím, co to do něj vělo. Cítil psi? To je normální, když není cvičený. On že není cvičený? Karle! Sedni! Karle, sedni. Nemůžeme stejně na odchodu, máte volný ring. Ale já jsem přišel hlavně proto, abych vás tady potkal. A proč jste mě chtěl tady potkat? Protože se mi líbíte. A to vy takhle často? Co jako přesně myslíte? No, jestli si dáváte rande na cvičáku. Jo, denně. Jo. Ne, jenom výjimečně. Aha. Karle, co jsi to zase? Pojď sem. Bez... To je divoké. To je kůň. Jak dlouho ho máte? Asi 5 let. A jak je starý? Asi 6 měsíců. No? Nemohl byste mě hodit domů, teda nás? Poslyšte, vy jste neuvěřitelně věcná. Budem si pořád vykat. Tak
Ahoj. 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 Pojď, bys mě hodit domů. Já jsem včera trochu ťukla auto, manžel mi nechce půjčit svoje. To víš, že vás všechny hodím domů, pokud se vůbec vednu. Počkej. Tak, no, pomůžeš mi? Jasně, pojď. Počkej, ale jak? Jo. Dobrý. Pozor. Dobrý. Ježiš, to je stádo. Tak, jdem. A vilu máte taky každý zvlášť? Ne, tu máme společně. To je škoda. Já jsem tam stejně pořád sama. Jo? Teda dneska ne. No, dělám. Zase škoda. Nakonec jsem se jí přiznal, že jsem si toho psa pořídil kvůli ní. A co ona? O. Což o to jí se Karel líbí. Ale k ní mám radši přijít bez něj, aby nedělal kravál. K ní? Děkuji. Díky. Jako k ní domů. Dobrou. Díky. No, v úterý. Ty máš kliku, zbalíš exkluzivní babu a ještě vyhraješ spacák. Akorát, že toho psa mám na doživotí. Dáma z pejsky. Ta je ze cvičáku. Hm? Já vůbec nevím, co s tím Karlem udělám, až budu celý ten měsíc pryč. No tak, jestli chceš, můžeš ho dát ke mně. Fakt? No. To by šlo. No proč ne? Víš, že mám ráda psy. Já zbožňuju. Hlavně ty velký, co? No, jak to vysvětlíš doma? No, tak dva nebo tři psy, to už je jedno. Tak ty zbožňuješ psy? No. A co je na tom divnýho? Co takhle mě? Co tě? No mě, kotě. Jako jestli tě zbožňuji? No. Ne, proč? Aha. No, to mám teda dobrý. A proč jsem pak tady? No, asi proto, že se ti líbím. No, vidíš. To se mi teda líbíš. No. A co ty na tom? Co já na tom? Hmm? Že přinesu něco dobrýho na zub, jo? No, to bys třeba mohla. Jsi taky kuchařka. No, taky. Mimo jiné. No. A hlavně jsi moc krásná ženská. A co ještě? A ještě jsi taková
krásně trhala. A dál? Dál? Dál seš krásně zblázněná do psů. Oni nám ty bestie budou kecat do všeho. Proboha, Karel. Cože? Karel je tady. Neboj, Karel je zavřený doma. Ale ne Karel. Co? Karel, můj manžel. Cože? Prosím tě, zmiz. Kudy? Oknem. Jo, no. Ty máš. Karel. Jednoho velkýho panáka. Je taky jedno. Tak tady ho máš. Díky. Tady je pivo. No, pane, tobě bere. Ještě jedno. A pivo si dám. To víš, že jo. Ať je to rychlejší. Káliku. No, pojď se, ty můj mozlíku, pojď se. Ježíš, jako bych se díval do zrcadla. Nebo jsem sčatý jak pes. Ty jsi tady byl celou dobu sám, no. Ty moje lásko. Tak si představ, že to dopadlo tak, jak jsme chtěli. Dopadlo to špatně. No. Karel, neboj. Dana, ne, Karel je doma, klid. Klid, klid. Babo, Karel, její muž? Karel. Já jsem ještě neslyšel nic takového. A já jsem si v tom nočním děsu neuvědomil, že už jsem doma a že skáču z druhého patra. To máte klíku, že nebydlíte vejš. Ježišmarja, teda, vy jste mě dal. Já nemůžu. Spacák jsem nevyhrál. Ten měsíc, co se kluci potloukali po Číně, jsem strávil v nemocnici. A Karel? Ten zatím bydlel u Dany.